Revoluce v ničení nebezpečného zdravotnického odpadu. Havířovská nemocnice si jako první České republice pořídila vlastní dekontaminační jednotku. Odpad se tak nemusí vozit do spalovny. Nová chytrá technologie na bázi mikrovln jej zlikviduje přímo na místě vzniku. Havířovské nemocnici je teď kolega Pavel Habrám. Pavle, dobré ráno. Kolik odpadu je tato jednotka tedy schopna denně zlikvidovat? Dobré ráno z Havířovské nemocnice. Ta dekontaminační jednotka je právě za námi. Nemocnice v Havířově vyprodukuje až půl tuny toho infekčního materiálu denně a to samozřejmě všechno je třeba spálit. Více už o té dekontaminační jednotce s ředitelem Havířovské nemocnice Norbertem Šelongem. Dobrý den. Dobré ráno. Pane řediteli, tak jaké byly ty důvody, proč Havířovská nemocnice si pořídila vlastní jednotku? Tak každá nemocnice na světě a nejinak tomu je i v České republice generuje obrovské množství nejenom komunálního odpadu, ale právě i toho nebezpečného, který je v zásadě pro celý systém, pro životní prostředí tím odpadem, který nechceme. Takže ten v nemocnici vzniká v několika až desítkách, stovkách tun podle velikosti nemocnice. A v momentě, kdy jsme se dozvěděli, že existuje taková technologie, která je i vlastně v západní Evropě už dnes standardem a používá se například ve francouzských nemocnicích, v pařížské nemocnici, v Bukurešti, tak jsme se rozhodli, že je to v podstatě příležitost, jak tyhle technologie přivést chytré i do České republiky a v té době byl i k dispozici fond vlastně Ministerstva životního prostředí OPŽP, který dokáže tu technologii financovat. Takže pro nás jednoznačně to bylo rozhodnutí, že to chceme zkusit a jít do toho. Zkusme si tu jednotku teďka představit, jakým způsobem to vlastně funguje, jak se tady ten odpad spaluje. Tak my vlastně už na odděleních, kde vzniká ten nebezpečný odpad, tak ten se vždycky třídil. Tam dochází vlastně k naplnění do tady těch pytlů, které vidíte. Ty vlastně jsou přiváženy několikrát denně sem a směna, která slouží vlastně u té dekontaminační jednotky, tak několikrát denně v rámci několika cyklů vlastně plní to zařízení, do kterého se vleze až 40 kg vlastně v rámci jednoho cyklu a ten jeden cyklus je ukončen za necelou půl hodinu. Dochází při něm vlastně k drcení speciálními noži, šetrného drcení je třeba říct ještě, aby právě nebyly vlastně ty nebezpečné vlastnosti nějakým způsobem šířeny do prostoru a zároveň tam dochází k velmi efektivnímu při vysokých teplotách mikrovlnnému záření, čímž vlastně dochází k eliminaci těch nebezpečných vlastností, které ten odpad kategorie nebezpečného tedy má. Můžeme si potom ukázat vlastně na druhé straně z toho zařízení vypadne hmota, taková, kterou si můžeme představit, když rozpáráme třeba vojenskou matraci, tomu vždycky říkám. Takže když se můžete podívat, tak se jedná opravdu o odlehčený jak objemově, tak hmotnostně materiál. My máme vlastně tu jednotku 3/4 roku v provozu a naplnili se vlastně i ty doporučení toho výrobce, že dochází vlastně až k 20% úbytku hmotnosti, protože vlastně ten materiál samozřejmě obsahuje i vodu, je vlhký, takže v rámci toho mikrovlnného záření dochází i k odpaření vlastně těch vodních látek a dochází až 20% úbytku hmotnosti a zároveň dochází vlastně k 80% úbytku objemu, kdy se ten materiál odváží. Logicky, když naplním ten pytel, tak mezi ním je spoustu vzduchu. Poté, když se jedná vlastně o takový kompaktní materiál, tak vlastně dochází až ze 4/5 tedy k úbytku objemu, což je zase velká věc, co se týče třeba odvozu toho materiálu a podobně. Co pak s tímto materiálem? Kam se vlastně vozí? Je ještě využitelný potom? Ten materiál podle vlastně rozhodnutí zdravotního ústavu a provozního řádu, který jsme si tady museli certifikovat, tak je možné zase spalovat. My se snažíme, aby byl spalován, s tím, že ale je možné ho využít například jako energetické palivo v rámci cementáren a podobně, což je další vlastně příběh a v rámci celospolečenské zodpovědnosti, ke které my se teda hrdě hlásíme, tak jako dáváme de facto tu kategorii nebezpečného odpadu zase do nějakého cyklu, do nějakého oběhu a bude-li se ten materiál využívat právě jako energetické palivo třeba při výrobě betonových směsí, cementu a podobně, tak si myslím, že je to fantastické. A v případě, že by samozřejmě byly kapacity plné, tak tento druh materiálu oproti tomu původnímu, který se teda zhora sype, tak lze i skládkovat. Můžeme říct si, co všechno patří do toho nebezpečného materiálu, který se tady spaluje?
Veškeré materiály jednorázové spotřeby, které se setkaly s nějakou, třeba s biologickým materiálem pacienta, čili samozřejmě od krve a materiály a podobně, s chemií, s reagencemi, které se ve zdravotnictví nachází a podobně. Jednotka si poradí s injekčními jehlami, stříkačkami, dialyzačními sety, čili veškeré materiály, které právě mají vlastnosti takové, které nemůžou být hozeny jak kdyby do klasického komunálního odpadu. Museli jste na tuhletu dekontaminační jednotku připravit i speciální prostory, protože my tady jsme v takové bývalé hale. Já bych neřekl, že se jedná nějak o speciální prostory, musely být samozřejmě schváleny hygienou a musel právě v rámci provozního řádu ten prostor musí splňovat nějaké požadavky, ale v jiných nemocnicích to může být v jiných prostorech. My se například u nás nacházíme v budově bývalé spalovny, kde vlastně vždycky docházelo i po té, co se spalovna zrušila tady k tomu, že se tady navážel a skladoval ten odpad před jeho odvozem. A co je zajímavé a co vlastně je hlavní výhodou, teda i pro nás, nejenom pro životní prostředí, ale i tou ekonomickou, tak dosud se ten materiál nebezpečné kategorie musel odvážet vlastně co 2 dny. Takže několikrát týdně, 3krát týdně, za měsíc samozřejmě 15krát, 17krát přijela samozřejmě firma, která si to odveze do spalovny. V tuto chvíli nám stačí vlastně po té dekontaminaci toho odpadu, po té jeho transformaci odvést ten odpad jednou za 14 dní, možná jednou za 3 týdny. Čímž dochází samozřejmě k obrovskému šetření pohonných hmot, auta, samozřejmě výfukové plyny a podobně. Takže ta ochrana životního prostředí v rámci té jednotky není jenom ta primární, ale i ta sekundární. Než se ta jednotka uvedla do provozu, tak asi bylo třeba získat různá povolení, osvědčení. Jak dlouhá ta cesta byla? No my tím, že jsme byli první, tak doufám, že ostatním to už bude trvat kratší dobu. Nám to trvalo takřka rok, to je třeba říct. Samozřejmě několikrát Státní zdravotní ústav odebíral vzorky, které jsem vám ukázal, dělal na nich samozřejmě zkoušky laboratorní. To trvalo několik měsíců. Samozřejmě odbor životního prostředí Krajského úřadu Moravskoslezského kraje, kterým děkuji na dálku, velmi aktivně nám v tom pomáhal a i závěrečně musel schválit samozřejmě provozní řád. Pane řediteli, já vám moc krát děkuji za vaše odpovědi a ještě dodám, že podobnou dekontaminační jednotku už chystají i v blízké nemocnici ve Frýdku-Místku.